Ahoj a já vás vítám konečně zase u dalšího videa. Dneska je to pokračování přestavby Newcrestu. Já jsem teda si původně říkala, že bych vždycky udělala třeba přestavbu Newcrestu a pak nějaký jiný video a prostě, že bych to takhle prostřídala. Ale vzhledem k tomu, že tohle je moje jediný předtočený video, já jsem nestihla natočit žádný další, protože já teďko mám nejenom hodně práce v práci, ale ještě dopisuju diplomku, připravuju se na státnice, musím u toho normálně chodit do školy a připravovat se prostě na školu a nevím, kam dřív skočit. Takže prostě tohle bylo jediný předtočený video, takže prostě hod nějaký střídání momentálně nepřichází v úvahu. Prostě jsem chtěla nahrát aspoň nějaký video, aby tady zase nebyla půlroční pauza mezi videama, takže jsem prostě vytáhla tohle. A pokusím se teďko o víkendu natočit aspoň jedno video, abych je zase měla předtočený na horší časy. A takže tak, no. Takže tohle je prostě další video z té přestavby Newcrestu. Jak vidíte, je hned vedle toho domečku, tady ten domeček, je hned vedle toho domku, co už jsem stavala. Myslím si, že to bylo úplně první video z téhle série. A vlastně je v podobném stylu jako ten domek hned vedle, protože se prostě snažím, aby to vypadalo tak nějak uceleně, aby to bylo hezký celý ten můj nový Newcrest. Že vlastně jak jsou tam takový ty ucelený sousedství, tak abych prostě neměla takovejhle jako starší, dejme tomu baráček a vedle toho hned nějaký novej hranatý moderní, takže aby to prostě bylo ucelený. Takže kdybyste si to, až si to budete stahovat, tak vlastně abyste viděla, ono je to úplně jedno, z toho můžete prdnout kam chcete. Ale já, protože jsem taková jako docela puntičkářka, tak stejně asi až to dostavím celý. Jestli se toho teda někdy dočkáme, jestli mě to do té doby neomrzí a jestli se k tomu vůbec dostanu, ale doufejme, že jo. Musím se k tomu dostat, aspoň jednou tady něco, nějakou sérii na tomhle kanále dokončím. No ale co jsem tím chtěla říct, že pak až to dodělám, celou tu přestavbu, tak jsem myslela, že bych udělala video a udělala bych jako takovou prohlídku celého toho města, abyste věděli prostě, kam byl, jaký domeček a parčík a podobné jiné věci, kam byly zamýšlený. Já tady ještě rovnou udělám takovou vsuvku, jestli s ním dneska nějak zahuhňaně, nebo jestli tak nějak jsem ochraptěla. Tak je to tím, protože venku se otepluje, začíná jaro a moje alergie je z toho absolutně nadšená. A já taky, protože nemůžu mluvit, nemůžu dechat, permanentně mi teče z nosu a je to fakt strašně, strašně zábavný. A moc mi tohle celou zimu fakt chybělo. Takže prostě, abyste věděli, že s ním divně prostě dneska. Hlavně já to cítím, já prostě takhle, jak díl mluvím, tak mě úplně začíná pálit v krku a já jsem si nepřinesla vodu, takže si nemůžu ani udělat pauzu a napít se. Takže super, takže to prosím se mnou zkuste vydržet. No, ale tak, abych se vrátila k tomuhle domku, tak já rovnou zase řeknu, že si absolutně nepamatuju vůbec nic, krom toho, že jsem ten domek postavila a kam patří. No ale, takže jestli se nepletu, tak si myslím, že tam bude tak maximálně, podle velikosti toho domu bych to typovala tak na jednu až dvě ložnice. Víc si myslím, že jsem tam nevešla a já bych se na to ráda podívala, abych tady zase nekecala, ale úplně si nejsem jistá. Jo, tak dokonce je to jenom jednoložnicový domek, on je takhle malý, ježiš, to si vůbec nepamatuju. No ale tak to je jedno, no. Takže dole vidím docela velkou kuchyň, vidím tam takový jako pracovní koutek. Je tam samozřejmě obývák a jídelna, je to všechno jedna obrovská místnost, ale myslím si, teď když na to koukám, tak určitě jsem chtěla aspoň tu pracovnu oddělit, ale pak mi tam zase moc neseděl ten obývák, takže kdybyste si tam pak chtěli, až to uvidíte, kdybyste si tam chtěli za ty schody nadspat nějakou zeď, aby to bylo aspoň trošku oddělený a teoreticky celou tu pracovnu oddělit a trošku zmenšit ten obývák, tak to půjde. Já jsem se o to určitě snažila, to si pamatuju, akorát, že pak tam ten obývák byl takovej divně utáplej a mně se to nelíbilo, takže jsem to nechala celý takhle hodně otevřený, byť že to z toho taky nejsem nadšená, protože mě třeba by osobně vadilo, kdybych měla jednu obrovskou místnost a prostě v tom víceméně všechny možné místnosti, kromě ložnice. Takže prostě tam není žádná přepážka, není tam nic a takže jsem se snažila zase, protože mě to vadí, tak jsem se to snažila oddělit a úplně mi to koukám nevyšlo. Ale i tak, jako se mi to líbí a vzhledem k tomu, já to vždycky strašně prožívám, si říkám, Ježišmarja, ale tohle mě by vadilo, ale pak jako ve finále je to hra, já v tom domě nebydlím, nikdy v něm bydlet nebudu.
A těm simíkům je to úplně jedno a mně se to pak stejně líp hraje, protože mi tam nepřekáží žádná zeď a mám prostě větší kontrolu, kde se kdo zrovna nachází a tak. No a nahoře je tím pádem jedna jediná taky moc neoddělená, protože já jsem tam zase nahoře měla blbě ty okna, teď na to koukám. Jo, s tímhle domečkem jsem docela zápasila, to si teďko pamatuju. A vlastně nakonec jsem se rozhodla, že v tom třeba bydlí nějaká paní s několika psama nebo kočkama. Podle toho, co zrovna se mi bude chtít hrát. Takže teda nahoře je zase víceméně jenom jedna místnost, akorát, že mezi ložnicí a koupelnou je taková zeď, jenom jako přepážka, aby tam bylo aspoň trošku soukromí. S tím, že tam vlastně je okno, kam já jsem chtěla tu zeď jako uzavřít, tu koupelnu oddělit úplně, tak vlastně já jsem tam dala okno a tím pádem je tam ta zeď zase neseděla. Ale teďko na to koukám a asi až budu vytvářet toho simíka tady do toho domku, protože já si myslím, že už jsem o tom mluvila, ale v mém plánu ještě taky dál je. To by mohlo být další video, teď mě tak napadá, ať to trošku prostřídáme, že jsem totiž chtěla vytvořit i rodinky do těch domečků, abych prostě jenom pak vám nedala prázdné město, ale s tím, že by tam prostě mohly být i nějaký rodiny prostě s příběhama, že bych si s tím pokusila dát tu práci. Vytvořit rodinky, který si tak jako představuju v tom domě. Ale samozřejmě bych je nenacpala úplně do všech domů, jenom prostě do některých, kde bych viděla prostě nějaký příběh v tom domku, nebo by mi prostě k tomu seděla nějaká rodinka a tak. Protože někdy já prostě stavím dům a najednou prostě z ničeho nic, prostě si představím nějakou rodinu nebo prostě simíka, který by do toho perfektně zapadal. A pak se tak nějak snažím to stavit tady tomu té představě na míru, takže u těch domků, kde tohle budu mít, tak si myslím, že bych do toho mohla začít vytvářet rodinky. To je asi všechno, co vám tak k tomu můžu říct. Vlastně tady ten domek, ještě jak jsem mluvila o tom, že je hned vedle toho domku, co jsem stavěla v úplně prvním videu, tak si myslím, že když otevřete ten Newcrest, že jsou to ty pozemky úplně vlevo nahoře, takový ty dva malý, tak si myslím, že tohle je ten bližší, jakoby, že ten první dům je v tom úplně nejzadnějším. No to je jedno, prostě to někam dejte a kde vám to bude sedět a já to tady nebudu hrotit a zase 2 hodiny vysedlovat. Já v každém případě doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak mu dejte like, napište mi do komentářů cokoliv, co mi chcete napsat do komentářů. Dejte mi odběr na kanál, klikněte si na ten zvoneček, aby vám přišlo video, kdykoliv já jednou za rok a půl nahraju nový video. A já vás uvidím v nějakým dalším videu, mějte se moc hezky a čau!